Voda a čas. To jsou dvě veličiny, kterými působí vodopády na naši zemi. Proto i vodopády mají své dějiny a osudy, stejně jako lidé. Pozorovat vodopád bývá v skutku magický zážitek. I když jeho burácení může být ohlušující, čistá krása a půvab vody padající dolů na vás zapůsobí nezapomenutelným a strhujícím dojmem. Jakub a slečna Thea viděli na svých cestách mnoho vodopádů. Pojďte s nimi navštívit ty nejúchvatnější, nejvyšší, nejširší, nejmocnější, nejpůvabnější a nejelegantnější vodopády světa. A také ještě ty nejkrásnější, nejmajestátnější, nejdivočejší, nejromantičtější a třeba i ty nejmenší a úplně neznámé. Uvidíte jemné závojové vodopády připomínající lehounké látkové závoje. Burácivé volně padající vodopády, řítící se z hrozivě vysokých útesů, i vodopády, kterými za každou vteřinu protečou miliony litrů vody. Prostě ty nejpozoruhodnější vodopády světa. Navštívíte s nimi vodopády, které jsou tiché, které naopak burácí celou svou silou. Některé jsou elegantní, jiné zase divoké a nespoutané. Navštívíte s nimi vodopády, o kterých se mluví a píše, ale také ty, o kterých ví jen málo který člověk. Také vás seznámí s geologickým vznikem vodopádů a přiblíží vám, jak byly vodopády objeveny člověkem a jakou roli hrály v životě lidí. Tak se nechte okouzlit i vy tou padající vodou. Žádných slov není potřeba. Vodopády mluví sami za sebe.